Je to taková drobná úzkost způsobená nadměrným vystavováním se extrémnímu prostředí. Chirurgie. Měl jsem operovat jednu ženu. Rutinní záležitost. Zašel jsem se za ní podívat ještě před operací. Byla tam celá její rodina. Manžel, sestra, její syn. Objímali ji, nechtěli ji pustit. Pak jsem ji uviděl už připravenou na sále a prostě jsem to nedokázal. Ani nikoho po ní. Což mě mrzí, protože operování to byla jediná věc, ve které jsem byl dobrý. Peťo?